Nazdar lidi, vítá vás Apri u dnešního silvestrovského dílu Metra 2033. Tak na začátek bych vám chtěl ale popřát hezkýho silvestra a vůbec hezký svátky do té doby, než zase půjdeme do školy a do práce. A tak dále. A hlavně ať si to užijete v klidu a bez bolestí. A pamatujte, jak na nový rok, tak po celý rok. Zvláštní, zrovna dneska natáčím video. Tak, skončili jsme tady u mostu. Kdo si pamatuje? I had expected mutants and monsters, but how many more of my fellow humans would try to kill me before I reached Polis? Asi hodně. Tak. Jo, co se týče toho dabingu, jste mi psali, že byste chtěli vidět rusky, ale já jsem to nedal z toho důvodu, protože občas já to nečtu a jenom to poslouchám a rusky já nerozumím vůbec nic, takže z toho důvodu radši jsem nedal nic. Můžem, jdeme. Já se nechám do Bronxnu. Dobrý. Tady potřeba maska, no, to jsem si mohl myslet. Máme 7 minut. Já přesně nevím, jestli to označuje ty... Víte, co myslím? Jestli to označuje jako minuty. Ty filtry. Ne. Někdo mi řekl, nebo napsal, že když zmáčknu levý i pravý tlačítko, tak vystřelím oběma, tak to zkusím. Někdy, až tu někdo bude. Tak, jdeme nahoru. Pořád jdeme teda s tím bourbonem a jsme tady uprostřed toho všeho. Jo, myslím, že tady se dá do toho vlaku. Hopla. Jo, myslím, že jo. Měl bych ti nejdřív jít pomoct, jo. Cože? Tak počkej, Bourbone. Jo, dobrý. Nějaká ta drezína, co tam jede. Co hledá ty bandity, taková ta s tím světýlkem, ale... Tohle si nemůžu nechat ujít, sorry. Tak jdeme dál. Tady nic. Jsou brokády. A panenky, no tak panenky asi nezbíráme teda, nebo aspoň já ne. Můžeme jít, no tak jdeme s Bourbonem. Akorát jsme to stihli. Ta drezina fakt není nic moc, to je jenom... Tam projede vozík. Tak kde pak jste? Jo, tady jde jeden. Jestli se rozmlátíme klávesku? Au. To se nepovedlo. Bourbone, kde seš? Měli bychom si nabít. Já si myslím ale, že to je něco schovaný. Proč si to myslím? Jo, protože to něco je. Dobrý, tak tady stejně vidíme nahoru. Kde je Bourbon? Tady je. No tak, hop. Ono to spadne jinak, myslím. Nebo něco. Něco to mělo udělat. Díky, kámo. A sorry, hlavně. Down? Je to něco?
Bourbon toho dělá víc, než bychom měli dělat my. Já si hlavně trošičku i šetřím náboje, že jo. Tady něco je. Bourbon, kde seš? Jo, ty běžíš, aha. Oh. Tak asi musíme na nějakou jinou cestu, no tak asi tudy. Samozřejmě opravář. Kde je kdo? Nevím, kde je kdo, ale jdu pryč. Tady běžíme, protože je docela hodně za náma. Plastička. Jo, myslím, že jinak tam, když zůstanete, tak tam prostě bude bitka strašná. Jo, skript. Myslím se, tak co se to zase děje. Ztracené katakomby. Marty station was just a little further. But Bourbon warned me that our path went through the lost catacombs. Ah, sorry lidi, musel jsem se napít. To znáte, je Silvestr, ne? Musíte pít. Ah, fuj. Sorry, hoši. Suka! As if Nasalis is behind us were not enough. Now we're stuck in fucking graveyard. Artyom, search the bodies. I'll try to get our asses out. Snažím se. Tady něco je. Sorry, kámo. A oh, fuj, co to je? Jo, tohle ovládáte, je dobrý. Wow. Fuj, co to bylo? Děkuju, dejte, co máte. Tady ještě je. Oh, fuj. Musíte furt chodit dopředu. Fuj, zase. Come on. Nice little grill. I promise you, dear. To jsou nějaký představy, jako moje i jeho. Bourbon prostě šílí hataky vlastně. A to asi dělají ty plyny. Málem jsem do toho spadl. Nevím, co to je, tam je nějaká velká brána, neřeším to. Jo, to už neuvládám, dobrý. Jenom ho poslouchejte. Oh, jo, to byl ten Dark One. Poznám tu ruku už, to tělo. Did you hear those songs? Já jsem teda neslyšel žádný písničky, no, ale to je jedno. Jdeme? Jdeme sem? You know, you're tougher than you look. Let's go, move. We're almost at the market. You'd be a pity to look at them when we're so close. Jo, tady už nepotřebuji masku. Tady je bonus, tam je takový to, ale... Já na to kašlu. Teďka. Když tady musíte tam přeskakovat. A moje skákání tady není moc zrovna dobrý. Tady jdeme. Tam dolů je taky bonus. Kdo by chtěl hledat bonusy, ale já je nehledám. Protože když o nich nevíte, tak stejně tu hru uděláte i bez těch bonusů, takže je proločí. Ono se dá i tady po žebříku, ale to je takový výskapný. Hey, people! Open up! Don't let your two-legged die a foolish death! Are you deaf in there? We're going to be eaten! Jo, stojíme před nějakým marketem, nebo tržištěm, nebo co to je? Market, jinak česky, tržiště. Hej, otevři nám! Artyom, hang on! Fate's on our side!
Jo, tak teď se zase budeme bránit. Au! Musíte se furt hejbat, no. Ještě, že máme toho Bourbona. Protože sami bychom to asi nedali. No tak. Nechci chcípnout. On má lepší brokovnici, takovou, kterou já chci. On se vede až 5 nábojů a má i bajonet. Vidíte? Jo, tady jsou ty... To je ta drezína, mám takový pocit. Já už si nebudu plýtvat náboje. Protože oni je oddělají. Nechť mě bejt. Nechť mě bejt. No tak přeci jenom. Dej. Teď jsem mu proběhl kolem hlavně, kdyby to byl friendly fire, tak jsem high. Hey yo, show yourselves! Do as he says. These guys have no sense of humor. Are my eyes playing tricks? Bourbon, old friend, is that you? And I've given up hope of ever seeing you alive again. Simon, look who the snout scared up. God damn it, we stepped in this shit now. Hey, Mikhailovich, what a coincidence! I was just coming to visit you! You hear that, boys? Set out the good dishes! Bourbon's come to visit! Now, don't go running off, Bourbon! We've got a little job to finish, then we'll get back to you! Remember where you should wait for me? I do! You sure? I can help you, remember? You get me, right? Absolutely. A sladký zvuk otevírání dveří. Dobrý. Naschle. Hádám, že to bude skript. Nebo... Ne, nebude. Jo, bude, tak nic. Kasena? Ne. Tržnice, neboli market. Kdo to má v anglicky? But Bourbon owed money to the Hansa Sentries and was anxious to leave. Tak. Holster your weapons at once. Who are you? Come into the light. Slowly, slowly. I'll be damned. Bourbon. Hey guys, we'd better search these two. No tak, hoši, jedeme. You all drunk. What are you getting this time around? Who's the boy? Look here, boss. I'm sure we can work this out. Sure. Work this out. Mi připomíná nějakou písničku. Work this out. Ne, no to jedno. Don't move! Stand still, I'm talking to you! Oh, já jsem myslel, že to nefunguje, že to řekne jenom jednou, tak jo. Nehýbám si nic. Wow. Ale upřímně, jako ta hra je dost dobře udělaná. Tady je plán toho města. Myslím, že my jdeme po žlutý. Market. Let's move our asses. Or would you like to enjoy their company a little more? Hey, what's your tone? Tak jo. Tak jdeme zase prohledávat. O tobě vím. Tady je asi ložnice, hromadná. Tady je asi nic. Tady taky nic. Okay. I'll go have a talk with a certain someone. We could either meet at the local bar or I can find you elsewhere. Well, off you go. You have around 5 minutes. To jsou hezký oblázky. Leonardo da Vinci to není, ale dá se to. Co byste chtěli taky od malýho kluka? Jo, děkuju.
Jo, a tady jsme právě v marketu, neboli v tržnici. Tady, počkej, kde se prodávají ty filtry? Blablabla, tady není. Jo, tady, dobrý. Nazdar. Granáty, vrhací kudly. Tak, to si myslím, že stačí, takových 43 na 3 čtvrtě hodiny, to stačí si myslím. Lékárny nepotřebujem. Co prodáváš ty? A toto pumpovačka za 57. No, to ne. As you wish. Nazdar. Jo, tohle já chci prodat, ale. Takže všechno prodám, to nejde bohužel, všechno prodat. Koupit, to jsou do čeho? To nějaký koupím. Takových 200 bude stačit. Do toho nemám moc, tak 100 dáme. Taky nějakou tu 100. 118, 123. Tak, já chci jenom, abych měl prostě nějaký náboje třeba, že jo. Vy tu máte kompa, jo? Tak to se divím. Prodáváš ty něco? Asi ne. Ta sikirka by se mi hodila. Dobrý, myslím, že to je všechno tady v tržišti asi. Jdeme za bourbonem. Nemáš tu něco? Že bych ti to ukradl. Ne, je Silvestr. Bourbone? Haló? Tady jsou, myslím, ještě náboje. Jo, tady. Tady je bourbon. Dobrý. Nazdar. Teď půjdeme na povrch. A jenom abych řekl, možná to slyšíte, ale tady venku prostě už bouchají petardy. Normálně, jak já bydlím v paneláku, tak naproti mám druhý panelák. A od něj se to odráží, jak za bílýho dne, kdyby to bylo prostě blik a úplně jasno. Nevím, co to je. Dáš mi to? Dáš mi to? Asi ne. Napumpujem. Tak. A pleasure doing business with you. All right. This is most comfortable. No proto. Dej mi to, co máš. Na té vestě, prosím vás, jo? Are you sure, Commander? Take your position. Jo, jsem sure. I hate this so much. Braně? Tohle jsou tyhle. To jsou světlí, to jsou tmavší a to jsou polotmavší. Já si poznávám ty náboje. Můžeme ven? Tak jdeme, bourbone. Nebo já musím tudy? Spasíva. Moving, kid. Tak. A půjdeme na povrch do Moskvy nahoru. Mrtvé město. When we emerged into the ruins of Moscow, I felt both fear and sorrow. But after life underground, I also saw strange beauty in the dark skies and frozen landscape. So that's the dead city, granted Bourbon. Welcome home, Artyom. Černý humor. Pokud vím, tak co jsem četl, tak Artyom byl na povrchu jenom jako malej. Asi tak jako škvrně, prostě malý. Tak do 5 let pak se... Nevím, co se přesně stalo, to jsem ještě nedočetl. Jo, masku, no tak OK. Dobrý, 43 minut máme na to. Ne. Tak. Dobrý. Teď půjdeme na povrch, to už říkám po třetí, já vím, ale tady někdo je. Ale tam, co vím, tak to nebude žádná slast.
On tady vypráví něco o nějakém stalkerovi, samozřejmě je to strašně moc. Strašně moc to je podobný tomu stalkerovi. Au. Oh! Proč si nemůžeme vyměnit masku do háje? Já chci filtr! Tady už nic není, takže jdeme zpátky. Myslím, že se dá skočit, ale já chci žít. Dobrý. Tak. No nejradši bych ven nešel. Já si vezmu zbraň, se kterou se cítím líp. A bezpečný. Jdeme ven. Tak. Popiš situaci v exhibici Mrtvé město, najdi vstup do suché stanice. Okej. Oh, kdo je to? Co je to? Oh, Damon. Jo. Je tady ta... Mrška. Pokud bez tě potkáme... Tak pojď, neboj se, srabe. No tak asi jdeme sami. Upřímně, tuhle misi já znám, já jsem se na ní díval. Nehrál jsem ji ještě teda. No, jasný. A upřímně je to dobře udělané, jako jo. Vypadá to dobře. A, dobrý. Nauč se chytat, kámo. Jo. Teď autobum? Ne, tohle autobum. Fuj. Tak, teďka půjdeme samozřejmě na vlastní pěst, jako skoro celý příběh. A, přestal mi na chvilku fungovat myš. Co znám, tak tady v tom baráku to nebude žádná slast. Co to ku? Já už jsem ho nesledoval teďka. Jo, to jsou tady ty svině. To se dá udělat hodně potichu, neboli steltově. Kam jdeš? Tam je. Já ho nevidím, já mám... Ha? Kašlu na to. Tak si, když tak se s nimi vypořádám potom to. To jsou takový sviňáci malý, nebo spíš malý, velký. Se kterýma prostě... Ou. Oh. Dobrý. Který prostě když napadnete, nebo budou napadeni, tak začnou hulákat a tím... Doprd! Tak teď jsem se lek. Teď se mi zastavilo srdce, teda skoro. Co to, kdo to? Co to, kdo to? Nazdar, nazdar. Nerad, velmi nerad tě vidím. Nehulákej, nehulákej, kámo. Dobrý. Další. Týpni, týpni, týpni! No, dobrý. Tady to nikam nevede. Hej, ale při tom prvním teda já jsem se opravdu lek. Nečekal jsem ho. Asi jsem bronxnu, tak bronxnu a jdeme s... Jo, to je asi nějaká... Lidi?
to nějaká vize zase, nebo vzpomínka spíš. Dobrý, můžeme jít. Prozkoumávám všechno, co jde. Co to bylo? Jako já občas mám lagy, takže ono to je ještě skvělý, že máte lagy. Tady. Je to něco? Jo, je to něco. Dobrý. Tak asi sem. No tak. Spadni, proč sem nemůžem? Teď tady jsou šipky dělaný dokonce i. Jo, dobrý. Slyšíte to? Jo. Tak kdo ví, tak... V minulém díle jsem řekl, že tohle je navrhací šipky. Pumpovací brokovnice není, je to na ty kuličky takový, co sbíráme. Kudy teď? Kudy teď? Jo, asi sem. Nežvi! No tak. No tak, nezlob. Buď hodnej. Dejte mi ty kudly. Kdo je to? No tohle potkat. Tak já se upřímně se poseru asi. Tak já nevím asi co teď, ale asi musíme znova, nebo já nevím. Já to proběhnu už teďka jenom. Je tady nic. Tady bychom šli, ale... Jo, jdeme tudy. Foj. Hej. Tak. Jo, tady ještě jeden. Tady si odprásknu. Down. Co s tebou, no já tě udělám to. Na jeden down? Wow. Protože kdybych tam asi hodil tu kudlu, tak bych je nedostal zpátky a ono. Ty kudly. Je někdo doma? Oh, je někdo doma. Fuj! Tohle... Tohle potkat teda. To říkám furt, ale to je... Fakt hrůza. To potkat. Stávám si kůži. Bych si rád vyměnil masku. Halo. Já už jako skoro nevidím. Tady je vzpomínka nějaká. Hele, okno. Au! Oheň pálí? To se nevěděl, že je ta hra tak vychytaná, že... Dobrý. Nový filtr, no... Viděli jste, že když jsem šel do té budovy, tak jsem měl takový zamrzlý už to sklo na té masce a... Fuj. Ten záblesk je nepříjemný. Hele, lidi! Živí! To jsem asi já. Nebo to jsou nějaký... Se čeká. Nevím, co je čeká, odkud jsme šli, takže vůdcu, takže jdeme, jo, sem. No tak. Ten by měl zdrhnout.
Jo, dobře. Nečekáš tu na mě? Nečekáš. Filtr. Dlhá je. Tudy nejdeme. Kudy jdeme? Já se tady podívám, jestli tu něco není. Tak asi tady jsou dvířka nějaká. Do zámeckých zahrad. A fuj, co to je. To mi něco připomíná. Nevím co, ale... Nahráváme půl hoďky. Tak já dojedu. Ne, tady je to nepříjemný, že jo. Já budu hrát, ale já to asi rozdělím na víc partů. Jo, už jsem vlezli. Vy sviněm velký. No tak pojď. No tak pojď. U vás je. Můžu ven? Můžu ven. Jo, hehe, o tom jsem, to jsem viděl video, že oni sem nemůžou. Takový easter egg, nebo co? Nevím, co to je. Oni sem nemůžou. Down? Ono jich je tu hodně. Sami jste viděli, kolik jich na mě proti mě šlo, tak pojď. Oni maximálně můžou zahulákat, ale to je všechno. Oni se sem nedostanou. Vidíte, že sem ani nejdu. Dobrý. Pojď. Pojď, Ošany. Tak. To je všechno? Přebijeme. Jo, vypadá to, že asi jo. Není. Není to všechno. Kde je? Jsi zahučil do vody. Nevím, co to bylo. Já si myslím, že se to dalo udělat trochu jinak. Trochu víc stealthově. Ne takhle hekticky a zběsile, jako jsem to udělal já právě teďka. Tady je človíček. To jsem si... Toho už jsem asi lootoval. Tak tady nic. Wow, jsem to málem zaučil. Dobrý. Co je to? Kdo je to? Háje. Tady je maska. Ale no tak. Můžu ji vyměnit? Můžu vyměnit masku. No tak, proto. Dobrý. Dobrý. Je tam něco? Jo, je tam něco. Je tam bedínka. Sticky bombs. Já jsem ještě sticky bomby... Sticky bombičky prostě nikdy nepoužíval. Ow. Ow. Já si myslím, že se ho ani nějak jako zabít nedá extra, jo. Tady toho démona, nebo děvku, jak někdo řekl. Opakuji, nejsem sprostý. Kudy? Vážně tudy? Jo, tady jsou... Bonusky? Bonusy? Teď vážně, kam mám jít? Jo, tady vidím světlo. Ah, no tak to bylo teda něco. No tak. No tak pastička. Kdo si pamatuje na minulý díl, tak ví, že jsem do toho zaučil. Tady je asi dolů, nebo já nevím, ale tady je... Kapla? Dobrý? Oh!
Kvůli. Dobrý? Můžu to odpojit, dobrý. Tak. Ale... Nějaká nahrávka? Ha! Mňamí! Dobrý. Tak. Kudy asi teďka? Kudy cestička? Dá se tudy jít? Ne, nedá se tudy jít. Tak jdeme asi tudy. Dobrý. Skript asi? Co pa to je? Dead City? Tady asi nic. Tak dobrý. Takže safe, dobrý, uloženo. Takže lidi, já se zkontroluji stopky. Nahráváme 36 minut, takže nejvyšší čas to ukončit. Takže lidi, pro dnešek se loučím, bohužel. Užijte si hezkýho Silvestra, neopijte se moc, ať druhý den jste aspoň trochu ve vědomí, ne v bezvědomí. Takže hezkýho Silvestra, hezkou noc, hlavně s tím, koho máte rádi, a mějte se dobře, a jak na nový rok, tak po celý rok. To znamená, že doufám, že budete sledovat moje videa. Budu za to samozřejmě rád. Pokud nemáte odběr, tak se přihlašte, pokud se vám video líbilo, tak ho ohodnoťte, budu za to jenom rád, a za nějaký ten komentář taky. Takže pro dnešek se loučím, apr se loučí a zdarec palec, nasvidania a úsměv prosím.